Abych si přála Gina. Pardon, zrovna jsem byla na mým záchutku. Omlouvám se. Mám pro tebe 3 přání. Vyber si, jaké bude tvé první. Takže moje první přání, že bych chtěla dcerku. Budeš ji? Splněno. Má dcerku! A tvé druhé přání? Pro dcerku bych chtěla autíčko. Dobře. Dcerko, děkuju. A tvé třetí přání je? Chtěla bych manžela, ale fakt hodného, hezkého. A aby byl menší než já, nebo větší, to je jedno. Dobře, budíš ti splněno. Jak jsem se zde zjevil. Zde se tato dívka vás přála. Můžeš si zde vybrat, který se stane svým princem. Takže... Mami, vyber si někoho. Tak mi poradím dceruško, ať vybere otčina. Já nevím, tak honem. Honem, můj man, tak honem. Že vybrala jsem si tohoto muže. Jo, mám dcerku. Tak je vidět, že tady má práce končí. Tak Já odcházím. Tak, i já umím kouzlit. Moje dcerka. Tak, a teď můj muž. Tak, a teď telefon. V hlavní roli Denisa Jandusová, v roli Gina Eliška Kuklíková, v roli dcerky Verča Jírovská, supervelič číslo 1 a manžel Michal Žižko. Kluk, co dostal kopačky, Lukáš Vacek, kameraman, režisér a Julie Mišpulin Havrdová.